Je to muž, který už 69, no nevím, prostě obrovské množství let vypadá pořád stejně dobře. Takhle bych chtěl vypadat taky. Dámy a pánové, jsem velmi rád, že mohu mezi námi tady na náměstí Svobody ve Frýdku Místku přivítat Janka Ledeckého! Nikdy nezapomeň,
pro mě. Yeah. Se sebe jenom tím volám, kdo se hladí, pak si mává
my si dáme na zobák. A řekli jsme si, jde to hrozně ne. Na. Udělat na bedle někde na předměstí, hned za rohem jsem dostal pěstí, takže píšu sami, sami co s tím pravda. Na. Jak se tak pouštím ven, někdo zazvoní. Prostře se potřasný, bereš mi hlavu do dlaní, důlka šeptáš, zapři oči, všechno bude fajn. Sice dočí, všechno bude fajn. Je to vkusu všechno. Krtem mi vyšlo, že jsem zase třetí. Ten, co se snaží, ale zvyšně sletí, na hlavu padá a to bolí. A jak? Tu pod mi nečekám, jsem jenom týra, co pola se vyhrál, netopíra, takže tu pod mi teče, až pouká na majá. A jak? A jak? V tom slyším trumpety, kázíš po špičkane. Znáš moje úlace, zahradníku mě sebra. A tak mi říkáš, zavři oči, všechno bude fajn. U srdce točí, všechno bude fajn. Sedmé Beskydské rekordy se chýlí ke svému závěru. Moje práce tady už takřka je u konce. Tak mi dovolte, abych se s vámi rozloučil. Bylo to zase úžasné. Zase jsem se cítil jako doma v obýváku se svým taťkou, mamkou. Tady, podívejte se. Bylo to úžasné a budu velmi rád, když to vyjde třeba i příští rok a uvidíme se společně u osmých Beskydských rekordů. Ahoj, Frýdku Místku, ahoj. Děkuji.